Já poslouchám hlavně českou muziku. Nejčastěji zase hraje v rádiu, nebo v autě rádio Blaník a Impuls, kde hraju česky, že si můžu s nimi aspoň v autě zaspívat. Když jezdím domů v noci ze zápasu, nebo tak, aby člověk neusnul, nebo jak si to dám trošku víc a zpívám si s ním, aby jim ta cesta lepší utíkala. Nejoblíbenější písnička, tak asi Být stále mlád od Karla Gotta. Taky bych chtěl být stále mlád, ale nejde to, no. Ještě jsem hrál v Jablonci, tak měl mistr koncert v Liberecké aréně a byl jsem tam a osobně jsem se s ním setkal, takže to pro mě bylo takový příjemné setkání nebo velký zážitek pro mě. Je vlastně pán Bůh a pak už je jenom Karel Gott, takže byl jsem nervózní.